Urania uvádí Kubík a Šroubík. Malý rytíř. Pro každého rytíře je nejdůležitější, aby nespadnul z koně. Hodně záleží na rytíři, ale možná ještě víc na koni. Proto se o něj každý správný rytíř dobře stará. Ať na koni nebo bez koně, rytíř Šroubík stejně každého porazí. A jak se dostaneš do zámku? Autem nebo snad letadlem? U zámku letiště nejsou a kdybych přijel autem, bylo by to trapný. Dej mi koně, jedu bojovat o ruku princezny. Šroubíku, jedu s tebou. Tak si naskoč. Nechápu, proč bych taky nemohl být rytířem. Protože jsme jenom dva a každý správný rytíř má svého panoše. A to jsi ty. A proč já? Mladej, řekni mi, co pak vypadám jako panoš? Šroubíku, na tohle já nehraju. A kdo tady mluví o hře? Být rytířem, to je vážná věc. Všude je plno lupičů a dalších rytířů a proto je potřeba mít oči do kořán. Tak nevím, jestli bych to přežil. Lupáci, navalte prachy. Žádný nemáme. Prasátku jsme nechali doma. Takovým jako vy nechávám jen ponožky. Splékat a fofrem. Co se to děje? Rytíři neměli pozemky, neměli pána, ale že by neměli prachy. Příště si nezapomeňte tu vaši kasičku, ano? Dostali jsme na frak, ale on nás překvapil. Dva v jednom, rytíř a lupič. Já jsem jen tvůj věrný panoš. Jak jsem měl tasit meč, držel v pochvě moc pevně a mohl jsem ti ublížit. Šroubíku, je čas se vrátit, něco si přečíst a udělat si úkol z matiky. Takže zase nuda jako hrom. Šroubíku, v životě bez učení nikam nedojdeš. Já vím, že nikam nedojdu. Už teď mě z toho učení bolí nohy. Pánové, dřív jste se nevzdávali tak snadno, ale teď stačí, aby vás postrašil nějaký lupič a vy hned běžíte k mámě. Kubíku, on mluví! Náš děda mi říkal, že viděl v televizi takový seriál o mluvícím koni. Larifáry, rytíř Rabuš je volný a vy utíkáte pryč a chcete se vykroutit jako starý seno. Dobře. Cítím stopu. Zápach nás tam zavede. Pomoc! Slyšel jsi to? Anděle válí v nebi sudy. Ověříme si to. Za chvíli přivede rytíře Rabuše. Já se mu postavím, naštěstí mám všechno, co potřebuji. Lupiči, pane, lupiči. Lupiči nebo Rabuši? Lupiči už nemají žádnou čest, svůj svého okrádá.
trabuši, jsi hanbou celého rytířského cechu. Kvůli vám si ani nebudu špinit meč. Ta meč a bojuj. Bojuj, skunku. Šroubíku, nenechávej mě samotného. Nenechá tě, bratříček, nenechá, neboj. Máte zpoždění, děcka. V dnešní době není rytířství dobré povolání. Čest nemá žádnou cenu, počítají se jenom peníze. To jsem pochopil už dávno a teď mi padla do oka bohatá princezna a elegantní zámek. Holka je vybíravá jako všechny ostatní. Ale až ji získám, budu zaopatřený do konce života. Určitě jel na náš turnaj o ruku princezny. Třeba nevyhraje. No a třeba se s ní ožení a bude s ní žít až do konce života. Určitě na něco zapomněl. Pánové, přece nechcete strávit zbytek života ve vězení. Mám toho dost. Nikdo neprohrává rád. A ty jsi byl aspoň na chviličku rytířem. Ale co já? Na můj příchod rytíře Záviše z Nedvědína. Tohle je on? Tohle není on. Jako další je pán Zervikaptur. Je tohle on?
taky není on. Čílený šroubík z rodu šroubováků. To není on. Kubíku, přišla nám naše princezna. Prosím, račte se pohoupat. To jsou mi rytířské způsoby. A já jsem si myslela, že rytíři už je vymřeli. Báro, takové dva, jako jsme my tři, to nemá nikdo.